Jsem rád, že jste přišli na krátký briefing. Ještě jednou chci i přes média poděkovat za účast na našem sjezdu předsedovi vlády i předsedovi Senátu. Předsedovi vlády především proto, že tato vláda dala nám stavbařům znova naději, že to, co my umíme stavět, budeme moci znova v plném rozsahu postupně obnovovat. A to je vlastně to, co byl nejdůležitější vzkaz, co se týká projevu pana premiéra k nám stavbařům. Ta komunikace není jenom tím, že pan premiér se zúčastnil našeho sjezdu. To je trvalá a bude dál a já za ní děkuju. A to samé patří poděkování předsedovi horní komory parlamentu. Zaznělo to zase na sjezdu, že díky Senátu se podařilo napravit některé věci, které v Poslanecké sněmovně zrovna nešťastně dopadly. Já vidím doopravdy největší riziko, my jsme se s panem premiérem o tom bavili, právě v otázce legislativy. Vláda našla zdroje, snaží se urychlit některé ty věci, které se týkaly, mluvil o tom pan premiér, výkupu z pozemku a dalších. Co vidím jako největší problém, je otázka toho, my jsme to nazvali legislativní špunt, aby skutečně se mohlo stavět bez zbytečných obstrukcí a aby se skutečně ty peníze, které vláda jak z národních zdrojů, tak ze zdrojů Evropské unie daly použít. Takže ještě jednou, pane premiére, děkuji. Děkuji. Jestli mohu navázat na pana předsedu Antoniva, já musím říct, že si jako předseda vlády velmi vážím dialogu, který vedeme s odborovým svazem Stavba. Já se snažím být s představiteli odborového svazu Stavba v pravidelném kontaktu, stejně jako konec konců i se zástupci stavbařů, protože pro mě je to velmi důležitá, užitečná zpětná vazba, abych měl přesné informace o tom, co se v tom sektoru stavebnictví děje. A musím skutečně zmínit, že tady existovaly v zásadě dva špunty, jeden špunt legislativní, tak jako zmínil pan předseda Antoniv, a my jsme se minulý rok pokusili ho odstranit. Přijali jsme 3 důležité zákony, novelu zákona o zadávání veřejných zakázek, novelu zákona, která zvýšila výkupní ceny za pozemky pod plánovanými silničními stavbami, a pak potom taky ještě novelu zákona, která snížila poplatky za vynětí půdy z zemědělského půdního fondu při investicích v průmyslových zónách. To byly 3 důležité předpoklady pro to, aby se vůbec ve stavebnictví mohlo něco pohnout. A pak jsou tady otázky finančních zdrojů, protože jestli něco v minulých letech ruinovalo české stavebnictví, tak kromě té obecné ekonomické recese, ve které naše země 2 roky byla a byla v ní zbytečně dlouho, podle mého názoru, tak ruinovalo stavebnictví to, že vláda dělala plošné škrty, že nebyl dostatek peněz na veřejné investice. My se tomu snažíme zabránit a jsou tady 2 klíčové zdroje. Tím prvním zdrojem je rozpočet fondu dopravy, kde je potřeba navýšit finanční zdroje, a nám se to povedlo pro letošní rok. Ten rozpočet fondu dopravy je v rekordní výši. Teď je důležité, aby ty peníze byly investovány. Druhý důležitý zdroj jsou evropské fondy na dopravní infrastrukturu, na výstavbu školek a základních škol a na výstavbu sociálních bytů. Ty projekty, ty programy jsou připraveny, potřebujeme získat z Evropské komise souhlas s tím, abychom ty operační programy mohli spustit, a na to se teď vláda skutečně velmi intenzivně soustředí. Čili já chci poděkovat z odborového svazu Stavba za dobrou věcnou spolupráci v tom uplynulém roce a těším se, že v ní budeme pokračovat i v roce 2015. Takže hezký dobrý den, dámy a pánové. Já jsem ve svém vystoupení zde na sjezdu odborového svazu Stavba úvodem vedl, že se vracím velmi rád, protože je mi to prostředí velmi známé. Já samozřejmě jsem dlouhá léta působil v odborech a práce odborářů v odborovém svazu Stavba jsem si vždycky vážil, proto velmi rád jsem přijal pozvání. To, že stavebnictví se nachází někde na úrovni roku 2004, je samozřejmě z velké části bohužel v uvozovkách zásluhou velmi restriktivní politiky předchozí vlády, jak Nečase, tak i předtím ještě Topolánka. Samozřejmě je tady šance na určitou nápravu. Já jsem rád, že tady také zaznělo asi od 2 řečníků, že Senát v poslední době učinil některé korekce v zákonech, které přišly z Poslanecké sněmovny, které jsou důležité právě pro stavebnictví.
například v otázce posuzování vlivu na životní prostředí, vlastně teda EIA, jsme se snažili omezit možnost šikanostních žalob, které by zabrzdily na dlouhou dobu zahájení staveb, takže soud rozhodne, jestli tam ty podmínky opravdu jsou tak vážné, aby se musel dělat ten odkladný účinek, nebo prostě se bude moci stavět a teprve se bude ta záležitost šetřit. Ještě některé věci v tomto směru jsme navrhli a prosadili. Doufejme, že sněmovna ty naše návrhy přijme, protože to bude předmětem příští schůze Poslanecké sněmovny. Ale chci říct si to, že pro nás je důležité, že jsme v neustálém kontaktu jak s zástupci zaměstnanců, tak i s vedením stavařů a chceme v tom legislativním procesu hodně jim naslouchat, protože, jak tady bylo řečeno obouma předřečníky, právě legislativa bohužel někdy podle mého názoru zbytečně brzdí možnost zahájení staveb, ale to se týká i záležitostí výběrových řízení. My jsme se v naší zemi dostali neustálým podezíráním, že každý, kdo zahájí nějakou stavbu, bude mít nějaký špatný úmysl tak daleko, že nám třeba na konci roku 2013 se báli jak obce, tak kraje, ale i další subjekty zahajovat stavby, aby nebyly podezření, že ty výběrové řízení probíhaly nějak netransparentně. Takže to jsou věci, které se musíme poučit a myslím si, že pokud se podaří tyto věci odstranit, takže i budeme schopni zajistit zdroje, aby opět stavebnictví plnilo tu funkci, aby nám zlepšilo životní podmínky, ale především, aby také přispělo k rychlejšímu růstu životní úrovně, to znamená tvorby hrubého domácího produktu. Děkuji. Já se asi mimo to tiskový jsem tam schoval, tak jestli máte nějaké dotazy, prosím. Kateřina Krausová-Četka, vy jste se zmínil o minimální mzdě, šéf odborů mluvil o 800 až 1000 korunách, takže jak se na to díváte, jestli tohle je ta částka, ke které by se třeba klonila i vláda? Já myslím, že o mě je obecně známo, že jsem stoupencem zvyšování minimální mzdy. Jsem rád, že se podařilo prosadit zvýšení o 700 korun od 1. ledna letošního roku. A teď nás čeká diskuse se sociálními partnery o tom navýšení, které bude v roce 2016. A já bych byl rád, kdybychom se byli třeba i schopni dohodnout už dopředu na navýšení v roce 2017, tak aby to i pro podnikatelské subjekty bylo předvídatelné rozhodnutí. Čili já myslím, že je důležité, abychom brali ohled zaprvé na to, aby lidé, kteří pracují, tak měli více peněz než ti, kteří z různých důvodů nepracují, a za druhé, abychom brali také ohled na situaci na trhu práce a situaci podnikatelských subjektů. Dohodli jsme se, že ten první výkop učiní paní ministryně Marksová. Je teď na ní, aby připravila materiál na základě diskuze. Tripartitě předloží ten materiál do pracovní skupiny Rady hospodářské a sociální dohody a na základě toho se vydefinují pozice zaměstnavatelů a zaměstnanců. Já teď nebudu říkat žádná konkrétní čísla, rozumím tomu stanovisku pana předsedy Středuly, to stanovisko je mi sympatické, ale já si počkám jako předseda vlády na materiál, který předloží Ministerstvo práce. Mělo by tam také zanalyzovat vývoj minimální mzdy v uplynulých letech, situaci z hlediska vývoje průměrné mzdy v České republice, možné dopady dalšího zvyšování minimální mzdy a mělo by přijít s konkrétním návrhem. Cílem vlády je, aby se postupně minimální mzda dostala alespoň na 40 % průměrné mzdy. To znamená, těch 700 letošních, je ta částka dostatečná, odbory chtějí víc, 800 000. Je to vůbec reálné, těch 800 000? Je to návrh odborů, který beru na vědomí, počkáme si na stanovisko zaměstnavatelů a já bych velmi vítal jako předseda vlády, kdyby došlo v Radě hospodářské a sociální dohody ke konsenzu mezi odbory a zaměstnavateli. Pokud se odbory a zaměstnavatelé nedohodnou na té konkrétní částce pro rok 2016, pak bude muset rozhodnout vláda, ale nejprve bych rád poskytl prostor pro dohodu mezi zaměstnavateli a odbory. Proto také teď nechci říkat žádné konkrétní čísla, abych tu možnou dohodu mezi odbory a zaměstnavateli neskomplikoval. Čili to, co dnes řekl pan Středula, vnímám jako legitimní názor odborů a legitimní návrh odborů. Já chci navázat na pana premiéra, promiň. Samozřejmě, že než budeme jednat v tripartitě, tady nám nic jiného nezbyde, než bipartitní jednání mezi námi, odbory, delegace ČMKOS, Svazu průmyslu a dopravy a Konfederace zaměstnavatelských a podnikatelských svazů. Že to je mít na naší straně. Jenom poznámku k té minimální mzdě.
jsem tam řekl, mně to přišlo docela neseriózně, jak se vedla diskuze, zejména ze strany zaměstnavatelů. Podívejme se kolem sebe. Státy kolem nás mají stejné tržní prostředí, jako máme my, a ta minimální mzda v České republice je nejnižší. Tam to za ty poslední 4-5 let došlo, takže já si myslím, že kdo chce objektivně tu situaci hodnotit, tak se podívá kolem sebe, proč by měli být čeští zaměstnanci v tomto směru zaměstnanci druhé kategorie. Já vím, že to pro zaměstnavatele je náročný, že možná to pro ně bylo pohodlnější v předchozích vlád, ale k čemu to vedlo? K čemu to vedlo? Že jsme se propadali hrubým domácím produktem, vnitřní poptávka, spotřeba stagnovala a ve své podstatě jsme to pocítili negativně všichni i podnikatelé to pocítili špatně. Ještě někdo? Tady dotaz. Froněk Špígl. Já jsem se chtěl zeptat, kdy bude, nebo kdy se dokončí, nebo začne vlastně výstavba dálnice na Rakousko z Brna na hranici a další, kdy se dokončí ta dálnice v jižních Čechách. Protože velvyslanec rakouský často o tom jedná v Brně s tím hejtmanem, ale zatím se s tím nic nedělá. Ano. To je určitě otázka na ministra dopravy, ale já vám mohu říci, že v tuto chvíli probíhá soutěž na 2 připravené úseky dálnice D3, čili je to jenom v kompetenci ministerstva dopravy, aby ta soutěž byla dokončena a je možné na 2 připravených úsecích zahájit v krátkém čase výstavbu. To je spojení mezi Českými Budějovicemi, respektive Prahou, Táborem, Českými Budějovicemi a Lincem. A samozřejmě pokud je o spojení mezi Brnem a Vídní, tam je to komplikovanější a to, co se připravuje, je ale obchvat Mikulova. A tam je potřeba vydat územní rozhodnutí a získat stavební povolení. To znamená, v tuto chvíli se soustředí pozornost ministerstva dopravy a vlády na jednání s Mikulovem, s Jihomoravským krajem a budeme chtít zahájit tu stavbu tím, že se zahájí obchvat kolem města Mikulov. Děkuju. Já bych vám poděkoval za dotaci, pan premiér už měl být někde jinde. Takže ještě jednou děkujeme a Jde se hezky, Ahoj. ahoj.